Ahoj děti. Jsme na straně označené T4 a pustíme se do druhého cvičení. Vidím, že je zde náročnější zadání. Pojďme si toto zadání přečíst společně. Tak, jdem na to. Prohlížej cvičení 1. přečti a vyber. Prohlížej cvičení jedna. Proč já mám prohlížet první cvičení? Uvidíme. Tak přečteme si společně první větu. Táta má jednu lopatu a jednu pilu. A mám vybrat, aha, jestli je tahle ta věta pravdivá, palec nahoru, nebo nepravdivá, palec dolů. A mám to vlastně, proto se mám dívat do prvního cvičení. Tak jo, takže pravítko, větu, která mě nyní zajímá, potrhnu. Tak třeba červeně, a budu vyhledávat větu, která mě v prvním cvičení pomůže. Teta, tady byl táta, takže teta mě nepomůže dál táta, jo. Takže potrhnu stejnou barvou a přečtu si to. Táta má tři lopaty a jednu pilu. Tady je jenom jedna lopata a pravda jsou tři lopaty, takže palec dolů. Tato věta pravdivá není. Dobře, pochopili jste? Já si myslím, že ano. Přerušte video Druhý a třetí řádek vyřešte samostatně, potom se vraťte, porovnáme řešení a mám tady pro vás ještě nějaké interaktivní cvičení. Držím vám palce, přerušte video. Tak, děkuji. Teď je řada na mě. Tak, druhý řádek hned si podtrhnu barevně a přečtu. Emma má dvě síta a jeden belík. Takže mě pomůže věta o emě. Tady byla teta, táta, ota. ta Emma tady až na čtvrtém řádku. A je tady napsáno, Emma má dvě síta a jeden belík. Tak to je úplně stejné. Takže tato věta o emě je pravdivá. Vybírám políčko, které je u palce nahoru. Tak, další věta. Zase si to potrhnu. Tak. A přečtu. Ota má jednu lupu a dvě pastelky. Která věta je o otovi? Jo, tahle. Takže stejná barva. Ota má jednu lupu a tři pastelky. Tak počet lup je dobrý, ale tady jsou tři pastelky a tady jsou jenom dvě. Takže pozor, tady palec dolů. Tak tohle je moje řešení. Teď si to zkontroluji. Všechno svítí zeleně, takže jsem to vyřešil dobře. A vy? Taky dobře, výborně. Takže teďka to slibované interaktivní cvičení. Pozor, dívejte se do toho prvního cvičení a po bedlivě poslouchejte kolegu. Ema má jedno síto a jednu pastelku. Tak, podívejte, jestli je to pravda. A teďka palce nahoru nebo dolů, pěkně na kameru, ať vás vidím. Jo, tak vidím, že hm, palce dolů. Ano, Ema má dvě síta a tam pastelku nemá žádnou, takže palec dolů. Jedeme dál, poslouchejte. Táta má tři lopaty a jednu pilu. Podívejte se do prvního cvičení a palce nahoru nebo dolů. Hm, tentokrát vidím, že máte palec nahoru. Tři lopaty a jedna pila je správně. Emma má jednu mísu a jeden hrnek. Uhum. A teď se to tady nějako různí. Tak ke komu se přikloním? No, víc je těch, co mají palec dolů. Jednu mísu a jeden hrnek tam máme. Ale nemá to Emma, ale teta. Takže je to zase špatně. No a Agátka vás chválí a já si myslím, že má za co, protože tohle úplně jednoduché cvičení není.